Noviny, sešity, obaly na vajíčka nebo toaletní papír. To jsou výrobky, které vznikají z recyklovaného papíru. Do modrých kontejnerů odnáší papír stále více lidí. Průměrná česká domácnost ho vytřídí ročně 45 kg. Patří tam papírové krabice, sešity, tiskoviny nebo kancelářský papír. Vyhodit ho můžete klidně i s kovovými sponkami, obálky s okénkem také nevadí. Rozhodně sem však nepatří papír znečištěný, mastný nebo voskový, skartované dokumenty ani tvrdé desky knih. Svezený papír míří dál na třídící linku. Místní zaměstnanci pečlivě oddělí to, co by při recyklaci papíru znehodnotilo celý výsledek. A také papír třídí podle druhů na kartony, směs, noviny a časopisy nebo kancelářský papír. Takto vytříděné druhy papíru putují na lis a ve slisovaných balících míří k dalšímu zpracování do papíren. Papír se dá v průměru recyklovat 5 až 7krát. Použitím jedné tuny sběrového papíru se ušetří až 17 stromů.